vrátě. Já bych se chtěl jenom rychlosti vyjádřit k tomu, co řekl Carlos Benda po zápase tisku. Carlos Benda prohlásil, že v podstatě s Diegem měli to půl ruku peklo a že se obává, že by to se mnou bylo to samý. Carlosi, já jsem nebyl ten, kdo první začal nadávat. Já jsem tím řekl jediného z prostého slova. Ty jsi mi nadal dlouho tomu do těch pět píčusů a řekl jsi mi, že dalo chodit do prdele. Jestli si myslíš, že ti budu nadávat do vámi a dehonestovat tě během výforu, během tiskovek nebo snad na zápase, tak to se pleteš, protože já to nemám v potřebí. Na rozdíl od těch předchozích soupeřů jsem inteligentní bytost, racionální, tudíž pak, že skutečně přijmeš moji výzvu. Já ti tady dávám své čestné slovo, že ode mě nezazní jediný vulgarismus a můžeš se připravit na to, že takovou mentální bitvu si ještě nezažil a v ringu tam ti to nevysvětlím. Tam ti to vytmavím! Clash of the Stars 6. Yes!